Všichni hráči, kteří jsme dneska byli na tom hřišti, tak prostě šlo vidět, že si zatím jdeme, že ten zápas chceme zvládnout a dneska pak komplexně prostě týmový výkon. Je to super, když vás ti fanoušci pozbuzují, když přijdou na ten zápas a vy cítíte jejich podporu. Jo. To je prostě takový 12. hráč, když se o ně můžete opřít a určitě to nevonilo ani těm Albáncům, protože když jsme na ně nastoupili a měli jsme prostě nějakou standardku, tak okamžitě se s náma chytli a řvali třeba my chceme gól a tohle, jo. To prostě ten hráč pocítí a vlevo mu to trošku krev do žil, takže prostě dneska od nich super. Říkali jsme to v kabině, že vlastně nechceme nastoupit, tam musí být nasazení, musíme chytnout diváky. A co se podařilo, byli jsme vlastně na jejich půlce a vlastně z prvního centru a vypadeného balónu jsme vlastně skórovali, jo, takže přesně tam, kam jsme Albánci si chtěli dostat, tak jsme je tam dostali, jo, takže to je super a jsem jen rád, že jsme to zvládli za 3 body. Tak nejdřív jsem tomu vůbec nevěřil, že vůbec můžu dostat nějakou nominaci, pozvánku, za to jsem velice rád a že jsem dneska mohl nastoupit v základní jedenáctce, tak to je něco neuvěřitelného, jsem šťastný a jsem rád, že dneska i s vítězstvím. My jsme si říkali už před zápasem, že prostě na ně musíme vlítnout, že musíme dobře presovat a to se podařilo a Čoro vlastně hnedka skóroval, takže to nám pomohlo. Trošku jsme se uklidnili, pak až trošku moc. Nechali jsme trošku iniciativu Albány a měli tam nějaký okýnka, ale pak jsme tomu zamizeli a druhý poločas jsme válcovali. Dneska musím pochválit fanoušky, dneska byli fantastický. Přišlo jich hafo, bylo vyprodáno, takže klobouk dolů před nima a hnali nás dopředu a my jsme si to užili.